Zdravím lidi, toto je Studio Tesla a já jsem Pavel Konáč. Každopádně bych vám chtěl říct jednu jedinou věc a ta je, že bych moc rád natáčel nějaký videa z Minecraftu, z Portálu 2, Resident Evil a dál už asi nic, nebo Diablo nějaký. Každopádně bych chtěl říct, že bych byl moc rád, kdybyste mě v tom podpořili. Budu vás respektovat, budu samozřejmě, když mi nikdo nedá like, když mi nikdo nedá odběr, když prostě nikdo do komentu nikdo nenapíše ano, tak samozřejmě točit nebudu, protože já si lidí vážím a chci, aby rozhodovali o tom hlavně oni, protože kdybych natáčel a nikomu by se to prostě nelíbilo, tak by to vůbec nemělo cenu. A já si tomu cením, že byste mi řekli pravdu. Každopádně bych si přál, abyste... Sorry, já jsem nemocnej trošku. Abyste mi odpověděli na otázky, které teďka řeknu. A ty jsou, jestli vůbec má cenu natáčet, takže ano, natáčej, nebo ne, nenatáčej. Jestli má cenu prostě dělat něco, jestli má cenu dělat nějaký tutoriály, hrát na internetu s tím, jako natáčet. A jestli mám mluvit prostě, protože vy byste tam mohli každý psát, že proč mluvíš prostě, proč za každým říká vole, proč za každým říká to, proč za každým říká to. A já bych se jako chtěla vám přizpůsobit. Každopádně já koukám hodně na videa jiných. Minecraft Box, Gonky, Cybernauts, Man Movies, jo, a tak dále. A hodně lidí z nich už si vymyslelo prostě, jak vlastně říkají těm příšerám, co jsou v tom. Jestli teda budu natáčet, tak bych chtěl, abyste vymysleli, jak mám říkat zombíkům, jak mám říkat těm, prostě všem těm hnusákům, prostě co jsou v Minecraftu. A takže já bych chtěla, abyste mi odpověděli na tyto otázky, řekli mi něco a moc vám děkuju, děkuju těm, co by mě chtěli podpořit. Děkuju vám, Pavel Konáček zdraví, čau čau.